Všechny jejich vzpomínky jsou uložené v těchto drobných krystalech. Bez svých vzpomínek jsou v mé moci. A Markéta taky. Už nikdy nebude jako předtím. A nikdy bys dokázal tenhle svět zachránit. Ale tvoje duše se mi bude hodit. Sloužíme velkému Samuelovi a podle rozkazů našeho pána jsme stromu přání odňali božský elixír. A on teď neslyší prosby. Zůstáváme zde a očekáváme nové rozkazy. Vítám tě, člověče. V našem světě se setkáš s duchy, kteří přišli o všechny své vzpomínky. Nebyli ale takoví vždycky. My všechny své vzpomínky ukládáme do nitra kouzelných hub. Ty ale jeden zlovolný muž začal ničit a všechny přízraky teď jeden po druhém ztrácejí paměť. Žádám tě, pomoz nám zničit jeho zařízení. Vezmi si tento náčrtník. Jakýkoliv nákres převede do reality. Buď pozdraven. Došel jsi na své výpravě daleko. Je mi známo, co tě sem přivádí. Cítím, jak se Markétina duše proměňuje s každým okamžikem, který odplyne, a jak je její poctivost vytlačována průhodností. Žel, bez božského elixíru není nic, co bychom mohli učinit. Dones mi jej a uvidíme, jak bych ti mohla pomoci. Thank you.
Ty jsi kdo? Jak ses dostal do naší říše? Nevzpomínám si, kdo jsem. Bohové mi pověděli, že přichází cizinec, a jsem rád, že jsi to ty.
Obával jsem se, že by to mohl být Samuel. Nejprve mě ujišťoval, že houby jen studuje. Že chce přijít na způsob, jak je ochraňovat. Když jsem si uvědomil, co ve skutečnosti provádí, bylo pozdě. Tento předmět si vezmi. Patříval jemu. Samuel ukradl část totemu, která má pro nás velkou cenu. Prosím, pomoz nám ji získat zpět. Konečně je totem znovu celý. Přijmi mé díky, cizinče. Budu se za tebe modlit k Bohu. Ztratili paměť, nás Samuel donutil, abychom mu sloužili. Prosím, předej tenhle elixír stromu mládí. Zrovna teď nemůžeme s nikým moc mluvit. A děkujeme ti, že jsi nás osvobodil.
Nepochybuji, že dosáhneš úspěchu. Tvá duše je čistá a srdce laskavé. Přijmi tohle. Budeš to potřebovat k uložení Markétiny duše. Až bude tohle všechno za námi, pamatuj, že můžeš náš svět kdykoliv znovu navštívit a přebývat zde do konce času jako náš ctěný. Tebe jsem potkal na stezce. Pak si ale musel být při zastavování Samuela úspěšný. Teď musím přijít na způsob, jak houby ochránit, aby už nikdy nemohlo k ničemu podobnému dojít. Myslím, že jsem musela usnout. Ne, počkat, to ale znamená, že to vůbec nebyl sen. Já jsem naživu, páni. Děkuji ti za zách. Nemohu ani uvěřit, co všechno si musel dokázat. Samuel. Samuela, musíš zastavit Samuela. Honem, já mezi tím naberu síly. Vezmi si tohle, budeš to potřebovat. Ale musel podařit zachránit Market. Škoda, že to bylo všechno nadarmo. Budeš první, na kom si vyzkouším účinek své nové zbraně. Pak přijde řada na tvou sestru. Škoda, že nebudeš naživu, abys to viděl. Ne, ne, co jsi to provedl? Jsem tak ráda, že je to všechno za námi. Velice ti děkuji, že jsi mě osvobodil a zachránil všechny ty říše. Teď jsi opravdový cestovatel mezi světy.